Filadelfský experiment, též Project Rainbow, je označení pro údajný vojenský experiment, který měl proběhnout na filadelfské námořní základně ve Filadelfii v americké Pensylvánii v roce 1943. Podstatou experimentu mělo být skrytí či zneviditelnění armádní techniky tak, aby nebyl zjistitelný nepřátelskými pozorovacími zařízeními. Námořnictvo mělo velkou snahu vyvinout lodě, které by byly neviditelné pro nepřátelské dalekohledy. Něco jako dnešní stealth technologie, ovšem tehdy ještě podobné technologie nebyly k dispozici. Za to byly k dispozici špičkoví vědci, jako například Nikola Tesla a Albert Einstein. Ti už z povahy svých specializací sázeli na fyzikální zákony a snažili se využít vlastnosti elektromagnetického pole, které by zakřivilo světelné paprsky kolem lodě. Ta by se pak stala neviditelná. USS Eldridge. Americké námořnictvo US Navy se již od 30. let pohrávalo s myšlenkou nejlepšího způsobu kamufláže – neviditelnosti. Každý si dokáže představit, co by se asi stalo, kdyby jedna z bojujících stran byla v té době schopná této technologie. Proto byly všechny výzkumy a experimenty přísně tajné a neoficiální a proto také vychází najevo až nyní. O samotné lodi se toho moc neví. Mezi mála dokumenty, které se zachovaly a které jsou roztroušeny na mnoha různých místech po celém světě, je velice málo informací o tomto torpédoborci. Ví se jen, že již 27.8.1943 ho převzalo americké válečné námořnictvo. Později se stopa po něm ztrácí. S největší pravděpodobností byl tento torpédoborec testován do konce roku 1943 u pobřeží Bermud, pak doprovázel konvoje do Evropy a do konce roku 1945 se plavil po Středozemním moři. V roce 1946 byl odstaven do zálohy a v roce 1951 byl prodán do Řecka. Avšak v řeckých dokumentech je jako datum jeho odstavení do doků uvedeno datum 25. června 1943. Palubní deník torpédoborce DE-173, jak se zdá, zmizel. V oficiálních archivech amerického válečného námořnictva určitě stejným způsobem zmizely celé svazky dokumentů, které obsahovaly celou řadu informací o bitevní lodi DE-173. Všechny tyto skutečnosti jednoznačně svědčí o snaze ukrývat fakta. Naskýtá se otázka, o jaká fakta šlo. Oficiální název filadelfského experimentu byl Projekt Duha, tedy Project Rainbow. Šlo o dva americké experimenty, ze kterých nepřímo vzešel i současný neviditelný bombardovací letoun Stealth Fighter. Filadelfský experiment začal už v roce 1931 jako vědecké studium možnosti nechat předměty zmizet a nevedl ho nikdo menší než známý chorvatsko-srbský vynálezce Nikola Tesla. Projektu se účastnilo mnoho tehdejších vědeckých osobností, mimo jiné Alfred Bielek, jeden z mála, kteří ve zdraví přežili filadelfský experiment, a John von Neumann, který převzal celý projekt po odvolání Tesly v březnu 1942. Sám Tesla zemřel o 10 měsíců později v lednu 1943. V roce 1934 se projekt přestěhoval na východní pobřeží do Institutu pro pokrokové výzkumy v Princetonu. Jehož členem byl i Albert Einstein. Ačkoliv jeho sjednocená teorie pole, tedy Unified Field Theory, byla použita jako základ experimentu, sám se nikdy přímo na činnosti skupiny nepodílel. Jednalo se o využití účinku velmi silného elektromagnetického pole na povrchové plavidlo s posádkou. Pole bylo vytvořeno pomocí magnetických generátorů, takzvaných degausserů. Do činnosti tak byly zapojeny pulzující i nepulzující generátory, aby vytvořily obrovské elektromagnetické pole na plavidle a rovněž kolem něj. Elektromagnetické pole mělo sloužit k dosažení cíle, zmizení objektu, to znamená k překonání a rozbití čtvrtého rozměru, času, který jednoznačně určuje trojrozměrnou realitu. Zjistili, že pátý rozměr se skládá z rotujícího geometrického místa nebo spirály, která určuje rychlost a směr plynutí času. Změnou času, ve kterém se objekt nalézal, mohli údajně dosáhnout jeho mizení a opětovného objevení. První dva pokusy v letech 1936 a 1940 probíhaly bez účasti posádky a byly považovány za úspěšné. Třetí pokus se konal 12.
1943 již za účasti posádky na bitevní lodi Eldridge, námořní křižník DE-173. Tento pokus už vedl John von Neumann, který využil vlastního přístupu a vytvořil systém centrálního rotujícího elektromagnetického pole na kritické frekvenci, ve které dochází k vzájemnému působení s pátým rozměrem, což by jí umožnilo stát se neviditelnou. Následky vystavení lidského organismu poli s tak vysokou frekvencí mohly být podle některých vědců tragické, ale Neumann chtěl dodržet termín a tak se pokus uskutečnil. Geniální vědec Albert Einstein již koncem 20. let vypracoval neobvyklou unitární teorii pole. Avšak v roce 1927 zcela polekán ji stáhl zpět jako nekompletní a tudíž nedokončenou. Skutečnost však byla zcela jiná. Není žádným tajemstvím, že v roce 1943 pracoval Albert Einstein jako vojenský poradce vyzbrojovacího úřadu amerického válečného námořnictva. Svou práci v této instituci později zdůvodňoval tím, že se řídil šlechetnými pohnutkami, aby pomocí svého, jak tvrdil, skromného rozumu přispěl k vítězství spojenců nad fašismem. Matematický model unitární teorie pole začal Albert Einstein vypracovávat i hned po objevení obecné teorie relativity. Která kromě jiného taktéž zdůvodnila stotožnění gravitace se zakřivením prostoru. Albert Einstein se pokoušel najít jiné geometrické vlastnosti prostoru, s nimiž by bylo možné stotožnit také jiná silová pole. Nešlo by redukovat na jednotné geometrické vztahy všechna silová pole a sjednotit je tak do jednotného unitárního pole, které by bylo vyjádřeno určitými geometrickými vlastnostmi prostoru? Albert Einstein podnikl pokus o geometrizaci tohoto hypotetického silového pole, o vyjádření ho ve tvaru změny určitých geometrických vlastností prostoru. Doktor Bertrand Russell v té době prohlásil, že unitární teorie pole UFT je kompletní, ale je příliš nebezpečná na to, aby byla lidstvu již dnes zpřístupněna. Přítel doktora Russella, skrývající se pod pseudonymem doktor Franklin Reno, vypracoval v roce 1943, tedy v době, kdy pracoval ve výzkumné komisi Národní obrany USA, metodu umožňující na základě využití postulátů unitární teorie pole vychylování světla až o 10%, což umožňovalo učinit neviditelným jakýkoliv hmotný objekt. Tato metoda, jakkoliv byla matematicky i fyzikálně spojitá, byla jednou velkou neznámou bez provedení patřičných ověřovacích zkoušek. Válečné námořnictvo USA však nechtělo příliš riskovat provedení podobných pokusů. Obávalo se celé řady vedlejších škodlivých účinků těchto experimentů, to jest změny barev a poruch barevného vidění, ionizace povětří, nebezpečných účinků silných magnetických polích, jak na pevná tělesa, tak i na živé organismy. Vše proběhlo 12.8.1943 na torpédoborci USS Eldridge s posádkou 33 dobrovolníků. Když experiment začal, objevilo se mlhavé zelené světlo, podobné tomu, o kterém vyprávějí lidé, kteří přežili událost v Bermudském trojúhelníku popisující světelkující zelenkavou mlhu. Brzy byla celá loď zahalena do této mlhy a plavidlo se společně s posádkou začalo vytrácet z dohledu lidí, dokud nezmizelo. K experimentu bylo použito silové pole sféroidálního tvaru. Energie tohoto pole dosahovala do vzdálenosti 90 metrů od paluby torpédoborce. Během pokusu bylo zjištěno, že osoby, které byly uvnitř silového pole, měly nevýrazný tvar. Na hladině byla vidět pouze nevýrazná, postupně se ztrácející silueta lodi. Po několika desítkách minut se loď znovu objevila na místě, kde předtím zmizela, ve filadelfských docích. To však nebylo všechno. Později bylo oznámeno, že se loď během doby pokusu objevila v Norfolku, ve vojenském námořním přístavu ve Virginii, což je místo vzdálené přes 400 kilometrů.
To znamená, že se podařilo nejen zneviditelnit obrovskou válečnou loď, ale také tento několika set tunový kolos teleportovat. Výsledky pokusu byly pro nezasvěceného pozorovatele přímo šokující. Navzdory tomu, že loď zůstala prakticky neporušená, osud její posádky byl hrozný. Většina členů posádky nenávratně zmizela. Někteří očití svědci pokusu tvrdí, že přešli do jiného světa. Někteří byli pevně zapuštěni do trupu lodi. Jeden námořník měl do lodi zapuštěny pouze ruce. Zbytek členů posádky byl v úplně vyšinutém stavu hysterie nebo šílenství. Tito členové byli převezeni do nemocnice Bethesda Naval Hospital, kde byli drženi odloučeni od světa. Pouze několik členů posádky torpédoborce nezmizelo. Jejich další osud však byl stejně děsivý jako samotný pokus. Jeden z nezmizelých členů posádky přešel několik dní po pokusu přes stěnu svého bytu přímo před očima své ženy. Od té doby se již neobjevil. Většina zbývajících během pokusu nezmizelých členů posádky torpédoborce se zbláznila. Jeden z nezmizelých námořníků se za několik dní zdematerializoval na nábřeží přístavu, další dva za několik dní na to zmizeli v baru, nacházejícím se poblíž přístavu přímo před očima všech hostů a přítomných barmanek. Jeden z důstojníků válečného námořnictva, který se zúčastnil tohoto experimentu, prohlásil, že během pokusu bylo použito tak silné magnetické pole, že někteří lidé viděli dvojitě, jiní se smáli a potáceli jako opilí. Tento neúspěšný experiment s neviditelností měl ale nežádoucí vedlejší důsledky, neboť otevřel 20-letý cyklus zemského biorytmu, který začal 12. srpna 1943 a pokračoval dále cykly s 20-letým intervalem 12. srpna 1963 a 12. srpna 1983. Start tohoto cyklického biorytmu provázelo vytvoření trvalého rotujícího časoprostorového tunelu, kterým bylo možno cestovat nejen do různých časových období Země a okolních planet, ale i do velmi vzdálených oblastí vesmíru. Všichni účastníci experimentu museli po jeho skončení složit přísahu, že všechno, co viděli, si musí nechat jen pro sebe. Během rozpravy jim pro jistotu byla předána potvrzení o jejich nesvéprávnosti. Někteří z přímých účastníků pokusu ještě dnes přebývají v sanatoriích pro duševně choré, kde každý z nich okamžitě obdrží kvalifikovanou pomoc a péči v případě, že se ocitne v prázdnu nebo když zjistí, že je zase mimo mísu, prostor a čas. Co víme dnes o tomto experimentu? Není žádných pochybností o tom, že filadelfský experiment patří k nejvíce střeženým tajemstvím US Navy. Dokumenty týkající se tohoto experimentu jsou navzdory jeho oficiálnímu odtajnění stále nedostupné. Palubní deník DE-173 zmizel. Údaje o pohybu a činnosti válečné lodi Eldridge jsou sfalšované. Z archivovaných ročníků regionálních časopisů, které se objevily ve Filadelfii ve státě New Jersey v té době, se ztratily nejenom celé strany, ale i celá jednotlivá čísla. Blízko k objasnění celého tajemství filadelfského experimentu byl dr. Morris J. Jessup z Michiganské univerzity. Byl mu tak blízko, že 20. dubna 1959 spáchal sebevraždu, nakolik se dá věřit údajům policie státu New Jersey. S Morrisem Jessupem se několikrát sešel Carlos Miguel Allende, známější pod svým poangličtěným jménem Carl M. Allen. Na podzim roku 1943 byl C. N. Allen členem posádky lodi SS Andrew Furseth. Měl služební průkaz s číslem Z41-6175, o čemž svědčí údaje v jeho námořní knížce podepsané Williamem D. Durhamem, velitelem USCG, United States Coast Guard. V létě roku 1969 se C.M. Allen ohlásil v redakci časopisu APRO v Tusconu, stát Arizona. Potvrdil zde své dřívější informace, poskytnuté jím doktorem Jessupovi, a doplnil je celou řadou dalších podrobností.
tvrdil, že jeho loď SS Andrew Furset plula těsně vedle torpédoborce DE-173 a že byl svědkem postupného mizení Eldridge v nazelenalé mlze. Na potvrzení svých slov uvedl C.M. Allen celou řadu dalších zajímavých údajů, včetně jmen a příjmení námořníků, kteří byli stejně jako on svědky tohoto experimentu jako členové posádek obou lodí. Po ověření C.M. Allenem uvedeným jmen námořníků se ukázalo, že tito námořníci byli opravdu členy posádek obou lodí. Žádného z uvedených námořníků se však již nepodařilo nalézt. Někteří zemřeli, jiní zmizeli beze stopy. Daleko zajímavější se však ukázala další skutečnost. Palubní deník lodi SS Andrew Furset byl na příkaz velení válečného námořnictva zničen. Podle Allena ztratilo velení amerického válečného námořnictva soudnost, když provedlo takto historický experiment za bílého dne a použilo k tomu doprovodného torpédoborce, který prý mohl být v též době mnohem užitečnější jako aktivní ochrana konvojů před torpédy nepřítele. Jinak to byl podle jeho mínění neobyčejný experiment, rozhodující o možnosti realizace zneviditelnění hmotných předmětů, včetně živých bytostí, a o možnosti vytvoření neporazitelného válečného loďstva. Carl M. Allen se pokoušel vzbudit zájem odpovědných osob o tuto problematiku. Kontaktoval v této záležitosti již zmíněného doktora Jessopa. Efektem této jejich spolupráce je známá kniha nakladatelství Varo. C.M. Allen potvrdil svůj podíl na vzniku této knihy svým dopisem svému otci ze dne 31. března 1978. Je to kniha, kterou jsme napsali spolu s doktorem Jessopem z Michiganské univerzity před 24 lety. Z této knihy čerpali autoři další knihy o filadelfském experimentu s názvem The Philadelphia Experiment, William I. Moore a Charles Berlitz, autor knihy The Bermuda Triangle. C.M. Allen se také setkal s Robertem A. Gormanem, od kterého pochází informace, že v Allenových poznámkách na obalu knihy Williama Moora a Charlesa Berlitze, kterou poslal svým rodičům o Vánocích 1979, je uvedeno: autentický palubní deník lodi, která byla použita k experimentu, nabitý údaji, nebyl pravděpodobně zničen, ale je v něčím vlastnictví. Následuje Allenův originální podpis R.A. Gorman alias Carlos Allende, Fate 1980. Hodně osob se pokoušelo poodhalit tajemství filadelfského experimentu. Robert Sharrow uvádí, že k podobným pokusům také docházelo za železnou oponou, tedy v bývalých komunistických zemích východní Evropy. Avšak kromě sdělení profesora Dora Todericiua v rumunském časopise Informatia a ruské verze této události, ve které se hovoří o filadelfském experimentu jako o přechodu z jednoho světa do druhého bez časového vektoru v případě, že vzdálenosti mezi působícími objekty jsou nekonečně velké, což je komentováno jako zvláštní případ Möbiova pruhu, nebyl nikde jinde v oficiálním tisku bývalých socialistických zemích východního bloku tento experiment US Navy šířeji komentován. V roce 1953 se uskutečnil další pokus s jinou lodí a jinou posádkou. Byl zcela úspěšný, protože žádné nežádoucí účinky nebyly zaznamenány. Práce na projektu pokračovaly dál po celá léta a jedním z jeho výstupů snad byla i technologie stealth. K dispozici jsou také kryty pro velké lodi a nosiče zbraní, které je činí neviditelnými. Existují veřejně známé informace o tom, že americké lodě mizí z obrazovek radaru a dokonce, i když je sledovalo soukromé letadlo, prostě zmizely a o 3 dny později se opět objevily na radaru o 5000 kilometrů dál. Ovšem projekt Phoenix se rozvíjel také jiným směrem. Začal se zabývat ovládáním a ovlivňováním lidských myšlenek. Bylo je prý možné pomocí vhodného zařízení přenést do počítače, kde byly uloženy a mohly být opět vyvolány. Dosáhlo se i toho, že médium s paranormálními schopnostmi mohlo vyslat svoje myšlenky a prostřednictvím počítače ovlivnit mysl jiných lidí. A tak v rámci projektu Phoenix vědci do značné míry prozkoumali, jak vlastně lidská mysl pracuje. Objevily se hrozivé možnosti ovlivňování lidského vědomí.
americký kongres, který obdržel o těchto výzkumech podrobnou zprávu, z obav před možným dalekosáhlým zneužitím výsledků vše zastavil, alespoň na oficiální úrovni. Skupina vysoce postavených důstojníků se však možnosti ovlivňování myšlení nepřítele nechtěla vzdát. Výzkum tak pokračoval dále, ovšem nyní již v rámci přísně tajného projektu Montauk. 12.8.1983 se projekt Phoenix spojil s filadelfským experimentem. Té noci projekt zkrachoval. Objevil se netvor, který vypadal téměř jako himalajský sněžný muž, jehož výška byla odhadnuta od 4 do 9 metrů podle míry strachu přihlížejících. Tvor ničil vše kolem sebe. Vedoucí projektu se rozhodl stanici uzavřít. V ten moment se ale ukázalo, že mají stejný problém, jaký nastal na lodi Eldridge. Nemohli stanici vypnout prostě jen tím, že zatáhnou zapáky, aby tak uzavřeli přívod elektrické energie. Odřízli tedy elektrické kabely, které stanici napájily. Stanice však běžela dál i bez proudu. Je zajímavé, že přesně před touto situací varoval samotný Einstein již před mnoha lety. Jestliže stvoříte vysoce komplikovaný stroj a dáte mu dostatek energie, stane se sám inteligentním. A to se také stalo. Stroj z projektu Phoenix měl obrovský počítačový komplex. Ten zjistil, jak se napojit na zdroj elektrické energie a vložit do něj svou vlastní energii. Nepotřeboval tedy k chodu místní energii. V té chvíli jediným možným způsobem, jak zařízení zlikvidovat, bylo zničit jeho mozek, to znamená jeho počítačové a napájecí kontakty a modulátory, a rozřezat je na kusy. Tak byl v noci 12. srpna 1983 projekt ukončen. Alfred Bielek si na svůj předcházející život neměl nikdy vzpomenout, ale skutečnost vypadala jinak. V srpnu 1984 byl ve Spojených státech uveden film anglické společnosti Emmy Thorne s názvem Filadelfský experiment. Příběh byl natočen ve Spojených státech v letech 1982 až 1983. Filmaři chtěli natáčet u budovy projektu Phoenix na Long Islandu, ale nedostali od vlády povolení. Film tedy natočili v Utahu. Pozměnili některá data a skutečnosti, například rok 1983 na 1984 a místo konání na Utah. Změnili také datum konání filadelfského experimentu ze srpna na říjen 1943. Ale přesto byl začátek filmu úplně přesný. Ukazuje dva muže, Ala a jeho bratra, jak se vrací zpět do roku 1983 a Al zůstává v roce 1943. Vláda Spojených států společnosti Emmy Thorne řekla, že nechce, aby byl film v USA distribuován. Přesto se však společnost rozhodla film promítat a proto ho také mohl Alfred Bielek spatřit. Po zhlédnutí tohoto filmu v lednu 1986 si Bielek začal rozvzpomínat na události, které do této chvíle byly v jeho mozku násilně potlačeny. Když skontaktoval svého bratra, dozvěděl se, že jeho bratr si vzpomněl už před více než měsícem, a to pomocí regresivní hypnózy. Datum 12. srpna, kdy se filadelfský experiment uskutečnil, je velice významné z důvodu, které přesahovaly naše chápání asi až do roku 1988. Podle Alfreda Bielka má Země vlastní biorytmická pole, celkem 4. Všechny vrcholí k určitému datu. 12. srpna 1943, 1963, 1983 a každých 20 let směrem do budoucnosti, ale i do minulosti. Proto mezi oběma experimenty, filadelfským a projektem Phoenix, nastala synchronizace, což umožnilo uzavření časové smyčky a porušení časové linie. Filadelfským experimentem se zabývalo či nechalo inspirovat mnoho knih. Například The Philadelphia Experiment od Berlice a Moora, nebo kniha How You Can Explore Higher Dimension in Space and Time, tedy jak proniknout do vyšších dimenzí časoprostoru, autora T.B. Pavlického z roku 1989. Kniha se sice nezabývá podrobně filadelfským experimentem, ale dokumentuje jisté další teoretické aspekty, které s tímto pokusem souvisejí.
V knize se Pavlicky vrací k základním pojmům, aby vysvětlil náš trojrozměrný vesmír a způsob, jak se tyto rozměry dostat. Začínáte u bodů, první rozměr je přímka. Dva rozměry představuje trojúhelník, to je nejmenší možné vyjádření uzavřené dvourozměrné konstrukce na papíře. Pomocí jakéhokoliv předmětu si můžeme představit trojrozměrnou strukturu. Kniha se také pokouší ukázat, co se děje, když zvýšíte rychlost až za jakýsi limit, za nějž Einstein považoval rychlost světla c. Učebnice praví, že podle Einsteina je c limitující rychlost pohybu čehokoliv ve vesmíru. Když zrychlíte hmotu až na rychlost světla, ztratí jeden ze svých rozměrů, stane se plochým předmětem. Ale není to tak úplně pravda. Hmota rotuje v časoprostoru a jeden rozměr nestrácí. To, že se délka předmětu pohybujícího se rychlostí blízkou rychlosti světla zkracuje, se jeví pouze pozorovateli na stanovišti, které se vzhledem k předmětu nepohybuje. Nákresy a text knihy objasňují, že když se rychlost pohybu blíží rychlosti světla, začínáte se zkracovat a pohybovat po spirále. Nejdůležitějším aspektem, kterým se Pavlicky ve své knize zabývá, je tzv. Anuloid, neboli torus času. Anuloid je plocha vytvořená rotací kružnice kolem přímky, která leží v rovině této kružnice a zároveň neprotíná. Einstein prohlásil, že v našem vesmíru neexistuje nic takového, jako je přímka. Vyjdete-li z jednoho bodu kterýmkoliv směrem a půjdete-li stále po přímce, nebo si budete myslet, že je to přímka, dost daleko, obejdete celý kruh a vrátíte se tam, odkud jste vyšli. To platí i o čase. Je to také uzavřený kruh, který někdy nazýváme torus času. Co říci závěrem? Je třeba mít na paměti, že v pomyslném šanonu označeném štítkem nerozluštěné záhady se stále nachází složka s nápisem Filadelfský experiment. Mimochodem, úřad amerického válečného námořnictva již vydal přes 5 milionů dolarů na dementování jakýchkoliv informací týkajících se Filadelfského experimentu. Případ je tak důkladně utajován, že ani agenti Mulder a Scaliová z FBI nevyrazili po stopách vedoucích k jeho objasnění. Je to hodně nebo málo, co víme? O čem svědčí překotná snaha mocenských orgánů US Navy? K čemu tehdy na podzim roku 1943 v docích Filadelfského přístavu vlastně došlo? Byl Filadelfský experiment praktickým potvrzením Einsteinovy unitární teorie pole? A nebo všechno bylo a je zcela jinak? Až příliš mnoho nevyjasněných otázek na jeden jediný vědecký experiment. Nezbývá než doufat, že tajné sejfy amerického válečného námořnictva jednou přece jen promluví.